Aha, jo, tak Teď si to vyzkouším. děkuji, takže Kanada bude čepica. Je tam to, jaká je, sedí? Dobrá, no. Jo? Je tam s tím papír. Trochu se to dá rozepnout, jo. Papír tam je. Jo, vlastně. Jo. Trošku to zvětšíme. Tak jenom o kousek. No, tady je místa dost. A mami, můžeme ochutnat to. Jo. Super! Bílo ještě Paradě! Bude dávat pozor na zašpínu. Paráda! I have to be careful not to make it dirty. Jo! Tady to oddělají tady na ten talíř. That's the challenge of the white. Tady s tím celým to musíš takhle chytit a vydělat, jo? Tak mi to pomůže, že rozbalíš. Abra. Ona chce ochutnat, tak Ici. pomož dědovi první rozbalit dárečky, jo? Pak to Ici, ochutnáme. dile a Hielo, que lo abra, que lo abra. Otevře. Ona ti to pomůže, Jo, no? já jenom to tak nachystám, tak pojď. Po jedné to bude. No vidíš, pojďme. A tak, a dědovi pomož to rozbalit. A já to má udělat ten bosk, co tam nakapal na buchtičku. Tam to pomož dědovi rozbalit, to má? Ayúdale. Mami, ¿qué es eso? Itzi, ¿qué es? ¿Qué es? Buzíčka, že? Teplá bundička. Mikina. Počkej, nech tady si děda zkusit. Mám nevyzkoušet si ju. Řekni, jo? Wow, To bude teď dobrý počasí, to bude akorát. yo. Super. Y mira, Itzi. A ver si le queda. Ta ruka. Si le va a quedar. Až bude mu to dědovi? Tak, akorát. Jo? Výborná velikost. Výborná velikost. Jo? Není to těsný nikde? Dobrý. Perfekt. Výborně, Sluší mu to super. dědovi, že? Trefili jste Řekni, to. vypadáš dobře, Můžu trochu dědo. přibrat. Ty se takem put some weight on. Yo. I was gonna say the belly disappeared when you put it on. Říkáš, že se ti zkovalo břicho, když to dal na sebe. Super. ¿Sí? Zkovalo se dědovi břicho, když to dal na sebe, to Mika. Parada. Muy bien. Sí le gustó su regalo ayer, pero falta otro, ¿verdad? Ještě tady máš jeden. Tady. Ayúdale. Tak stáhnout, ne? Dáme na jednu stranu, dívej. Tak tobě, toto taky k tobě. Tak a teď to stáhneme tam někam za tebou. Kde to? A ještě tady důle, počkej, tady to otočíme, toto stáhnu. Tak a ještě je trochu. Těžko to. Tak a už je to. Teď to. Tady je to zalepený. A kdo to tam lepil? Ici. Tady. Ayúdale, Itzi. Tam je. Rozpál to, co je tam. Ayúdale. Taková. Para, ¿qué es, Itzi? To je. ¿Qué es? Co to je? Co to je, Ici? Co to je? Dědovi, Co co to to je? je? Pozor. No, jsem to věděla, no. Tak to rozbalíme. ¿Qué es, Itzi? ¿Qué le regalaste ayer? Mira, parece que tiene un pato. Ahí, ¿es una cobija? ¿Husa? ¿Son los husas de Zdeněk? ¿Qué es? Je to žofre, Es un pato. Že tady, žofre, žovka. Jovka? To je ten kačer, nebo jak se to jmenuje? Kačer. To je husa kanadská, dědo. Husa. Husa. Husa kanadská. A co jsme to dali dědovi, víš, co to je? Žofr, ale není tu žofka obě dvě. Nejsou to obě dvě, to je jenom jedna, že? A třeba tam bude Mira. i druhá, děda to musí rozbalit. No, to bude asi po to. Já ti donesu nůžky, počkej. Trae nusky. Mami, Sí, ocupan las tijeras para que lo puedan abrir. ochutnat ten dočík. To je to ¿Quieres? na stříhnutí. No, tady tím to zkus. No, mám ti to ustříhnout? Ne, dobrý. Ano, já tady musím udělat z toho ten vosk, dívej, mám tam nakopal. Itzi quiere pan, ¿verdad? Vosk. Vosk. A štrůdl možná můžeš, ne? Jsme říkali jako dort, že nebudeš moc dneska. Že jsme chtěli... Strudl nevím, no. Tam jsou jabka.
to pečený. Mira, ya lo va a abrir era onda. Ještě vyberem píš. No, oni to mají tak udělaný, aby Jasně. to dobře drželo. Musíme to pak rozkrájet, jo? Dáme se mne už vydrž. Těla si rozbalí dárečky, pak to nakrájeme, jo? Nebo to mám nakrájet já? Tak když to dones příborovej nůž, vedle vidličky, když to otevřeš nůž, který není ostrý, tak ten dones, jo? To z toho, jak si nelouší vypadá. Chceš to vydělat, pomoct? Do you want to bring something? Dobrý. Takže to. Wow, velký džíve. Kanadská. Kanadská, oh, super, mira. My to podržíme, dědo, ať to vidíš. Dobrý džíve. To veliký. Wow, mira. Tam jsou všechny Kanada. kanadský zvířátka, dědo. Bober, Policajty tam máš na koňu. vlajka. Vici, kde je Nukšuk? Ukaž dědovi Nukšuk. Inukšuk, ¿dónde está el Inukšuk? Tócalo. Tam. Jo, To je Inukšuk. takový symbol Indiánů. Oni stavěli ty Nukšuky na Aha, kopcích, aha. kde se osidlovalo. Jo. A kde je Bobrejci? Poznáš Kde je Bobra? Bober? Tady, A kde jo. je kanadský list? Kanadský list. A kde je vlajka kanadská? Vlajka, A kde je pan policajt na koňu? maple syrup. A, Na koni je jinde. na je koni. Na koni. Je tam pan Na koni. tam. policajt? A na něm je ta kanadská vlajka. Rukavici. A tam je syrup dole a hokejový dres a kde je iglu, jaký staví. Tam dole je iglu. Iglu, no, to Je znáš, tam dědo, iglu ne? dole. Jo, Tak to je pro dědu, aby se tady mohl zakrýt, aby mu bylo teplo. Jo. jo, Nebo si to někde vystavit, no to je na to věděl. super. Bude dekorace na postel, ten budu takový. Dekorace na postel, jo. Mami, Tak to hned vyzkoušíme. Mande? losko.